Dámy a pánové, naším dalším hotem. Tak, jo, to je radosti, co? Tam je někdo jako já, no. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Stránka. Martin Stránka je fotograf, který vyhrál soutěž Sony Picture World, nebo jak se to jmenuje? Sony World Photography. Sony World Photography, což je celosvětová soutěž, kam pošle fotografie 10 000 na 100 000 lidí. A vy jste vyhrál, že jo? Je to tak. A vy jste tam vyhrál ve dvou kategoriích. Dokonce ve dvou. Přinesl jsem do Čech dvě ceny. Jednu vám nesu a pak ještě můžu. Jste mě ty ceny přinést? No, já jsem vám něco mal. Já jsem furt váhal, jestli knížku nebo fotku. No nejlepší oboje. No, proto se... Takže není potřeba si vybírat, tak takhle, maličko. Aha, to je krásný. Počkejte, my tady máme, vyjeďte nám, jo, tady s tou vestí. My tam máme tu fotografii, s kterou jste vyhrál. Okay. To je ona, ne? Jo, to je ona. To je ta Sony Picture World. No, to je krásná. To je ona. To je 2019. A tohle je knížka. Kde jsou vaše fotografie. Tak, no, vlastně ta knížka vznikla k výstavě, která bude v březnu, takže... No a prosím vás, co říkáte tomu, jak se to dneska rozvíjí, třeba ty mobily, tak to už začíná konkurovat těm foťákům, ne? Já to každopádně kvituju, to, že všichni fotí. A nemáte prostě pocit, že to, tak ono je pravda. To degraduje nebo? Ne, degraduje, že z toho propukla taková jako nekontrolovatelná vánice, všichni se všude pořád fotí, všichni fotí si jídlo. Všimli jste si to? Jo. Všimla jste si toho, Lenko, přinesou jídlo a v restauraci, děkuju. A mají tam nůž a vidličku většinou. No, ano, ale hned píše, mám vepřo, knedlo, tohle. A do toho jí a ozývá se, lí, mu tam pípaj. Jardovi se to líbí. A takhle se potom vám to vychladne, dokonce jsem slyšel vidět. Ne, já to nedělám. V jedné restauraci to jako zakázali, že tam chodili lidi, všichni se fotili jídlo a než to vlastně jako snědli, tak pak to nosili znova na ohřátí, takže ale vy asi ten tak fenomén nevím, je asi vy takový, fotíte, no. Taky tak nemáte takovou frekvenci fotit? Tak já tak jako dokumentu si taky ten běžný život, já jako nezdílím to, že jdu na záchod a že jdu jíst. A takhle, fotky ze záchoda jsem ještě neviděl, sám to, ale sám o tom uvažuju. Můžete začít, no. Já mám rád tu výtvarnou fotku, prostě to je asi něco. Já udělám tak jednu, dvě fotky za rok, což je takový nějaký moje tempo. A plus těch jako... Kolik? No já jsem ten opak možná právě jednu, k tomu, dvě že za rok děláte. Všichni dělají těch jako 30 denně a mě asi baví jako jedna, dvě za rok, no. No a tak vy si s ní pohrajete, že jo? Tak, přesně tak, přesně tak. Tak to popište, co s ní děláte. Ten, jak to ten proces, tak člověk má nějaký vnitřní impuls, nějaký prožitek, zážitek, něco, co zkrátka v člověku natolik jako vyklíčí, že má potřebu něco začít tvořit. No a my se tady zatím podíváme, třeba tohle. A to vzniká, když jdete s rodinou do zoo s dětma. A místo focení dětí fotíte medvěda. No počkejte, ale jak říká ta fotografie, ano, potom, ano, tak vy fotíte medvěda. Tohle konkrétně v podstatě to portfolio, který vlastně mám, bych rozdělil na taky dvě části. Jsou ono to je to víc těchto fotek, já to viděl. Jsou to ty kolážované věci, kdy vlastně pro mě ten proces výrobní, řekl bych, ta kreativní část je to, že si nafotím jednotlivé části a potom pak vlastně, si to komponujete k sobě. V té postprodukci pracuju třeba týden, klidně i měsíc na té jedné konkrétní fotografii a pak jsou fotky, které vznikají doslova na jeden záběr. Že to jenom vyfotíte a necháte to pejt. Přesně, nám tam další, oni dál nevím, co tam dělají. No, to jsem vám přines. Tohle je ta, co jste přines? No, já vám ji dám rovnou, to tady žmoulám za stolem, tak. To je krásná. Když nebudete mít místo, tak si to takhle je daleko krásnější než tady. To je krásná. Teď kam to mám dát, že jo? Doma na zeď. Doma jo, a než to dostanu domů, znáte to. Tady je lidí, hele. Člověk se na to nesoustředí a to je krásná, tak to děkuju moc krát. Ráda se stalo. No. A tak to je z tohle toho, z téhletý série těch komponovaných.
No, tohle taky hezky. Tohle třeba vzniká na jeden záběr, no. Ale vtipně je to, že vlastně lidi jsou trošku zvyklí, že dneska se spousta věcí dává dohromady, ano. Právě třeba z té postprodukce, a když už si dáte tu práci, přitáhnete auto z Ameriky, to je jedna věc, pak musíte si a tohle pronajmout. Je skutečně na jeden záběr? Pak si pronajmout. Já myslel, že to je taky koláž. No, právě, no, to je to. A když si s tím člověk dá tu práci stejně, já vím, tak to nemá cenu si s tím dávat tu práci, protože každý řekne, tuhle koláž udělal pěkně. A ona i ta koláž, a nebo to sem napište, není to koláž, vykřičí. Tohle taky je krásný, no. To jsou ty kytky z toho auta, z toho lomu. No. Tam, a zůstalo nám hodně kytek a my jsme... To stala do vejfuku, ona stála za autem. Počkej, pětka, to nastartuju a Janko, ty to fot. No, vy fotíte hodně herce taky, že jo? A jsou to jakoby lidi pro mě inspirativní, blízcí, přátelé. Že mě jste nevolal nikdy, no. Já se měl fotit vaši ženu. Skoro. Kterou? Ivanku. Ale měl a nějak z toho sešlo, jo? Já jsem pak ty portréty musel vynechat a zpátky jsem se vrátil k té své klasické práci, těch výtvarných fotek. Počkejte, ale... to je nějaká divná výmluva? Jste řekl, že jste měl fotit Ivanku, že jste se pak radši vrátil někam? Nebo... Ne. Ten projekt těch portrétů byl zkrátka jakoby časově trošku omezenější. A to zrovna na ní jste čas neměl. Ale to ještě bude pokračovat. Jo, tam, takhle. To bude trošku fáze. Teď potřebujeme dodělat výstavu a tam se nějakým způsobem jako energie odezdat. To vůbec neměl začínat asi. S čím? No o tom mluvit, že jste jich chtěl fotit, jste to nestihl. Ona to neví ještě. No ona se to dozví po tomhle pořadu. To se jako spoléně, to já myslím, pocit, že Ondra Sokolí to ještě nestihl říct. A to je jedno, co jí Ondra Sokol jako... řekne, ona to tady uvidí a to ani nevolejte. Tak vy to skážete, že od ní budeme pokračovat. Ne, ona si tohle vás pustí a ani o tom nebudeme mluvit. Ani o tom nebudeme mluvit. No. A pak bude volal Stránka a ona řekne, tak ať volá. A přijdete oba na focení? Já ne, já to nesnáším. Proč? Já nesnáším focení, jako být focenej. A? Hrozně. A když jste mě na začátku ptali, co bych se vás zeptal, tak já jsem říkal, no, jestli byste se nechali vyfotit. No takhle mimoděčně, anebo to někdy povinně snáším. Aha. Ale to je ještě horší než filmování, a to nesnáším taky. A se mnou byste si to užil. To říkají všichni vždycky, že bych si to s váma užil. Jo. A jak jste na to přišel? Vydáváte nějaký dobrý občerstvení? Jídlo být může. Nemůže! Tak bude. No tyhle doby, kdy jsme fotili pro umění, hele, a pili vodu, to ne, tam bude stůl plný, berte si hudba. Okay. Nějaký asistentky, aby mě pomohli do toho kostýmu, nebo tak. Vidíte to, já teďky fotím jeden na jedno, já tam ten ansábl kolem moc nemusím. Jo, jakože bychom se jenom my dva. No to je tak, jako si povídáte, je to takový osobně. No to si můžu povídat doma, no to... No proč bychom si povídali někde, kam já bych musel cestovat za váma, že jo? Na Vinohrady, to je kousek. Na to ne, no to vůbec. Přijďte k nám na zahradu a vyfoďte si mě, jak jdu okolo. Tak to bude nová série. Ten fotograf, oni mají v sobě takovouhle zvláštní drzost, vy to vlastně máte taky, no a to není drzost, jako taková ta drzá drzost, ale taková fotografická. A tam přijedete, oni to se nehodnej, že jste přijel a tohle, tady mám sušenky, teda u vás to vypadá, že ani to nedáváte. Tady mám sušenky, a čaj, chcete cukr, no, takový ty, já mám hrozně rád, když se z hovna dělá kulička. Chcete k tomu čaj cukr? No a med? Ne. A mám tady šalvě ještě, já si říkám, no ne, hlavně nejvíc svěcí a nejenom čaj, že jo. Tak je to prakticky. No, a pak to postupně začne, jestli byste ho tak hodné, ale pověsil se na to lešení, takhle vydržel. A tohle. A kdybyste si roztrh tu nohavici a tohle, a mohl byste křičet chvíli, jako... A vlastně člověk dělá úplnou kreaturu někomu, kdo ho vidí. Tak to jste nefotil se mnou. To je fakt klid a pohoda. To popisujete jako horor. Jako, no tohle vás, jsem zažil moc. No to vás někde týraj, ale jako... No týrali, no. No, ale u mě ne. A to je povolený. To je taková jako spíš pohoda, taková jako vzájemná prostě. A jak by probíhalo to focení teda? No... Tak vymysleli bychom asi... Ten koncept je velmi jako jednoduchý, no. On je to fakt jako no, tady byste mi ho řekl, no. Čistý plátno. To znamená... Tak ho máte na zem, jo. Ta klasika, taková... No, já vím, a sedněte si hned, že jo. Tak, přesně. No tak to nesnáš. To nemáte já.
Jako hned na zem a proč? Otázka je na a takže... Já bych jenom stál, co bych jenom stál? U tak okna. To, tak nebudeme fotit portrét a budeme fotit ty výtvarné věci. To má budete běhat s těma koněma, ty, s těma liškama, s těma jelenama. No na to stačí, že nějak nevyfotíte, ne? V podstatě jo, ale... Takhle a dáte to mezi ty koně. Vás nebaví... A chtěl bych a ty jsme, koně jako trošku vidět, jo? Abyste viděli, jak máte zapozorovat. No, abyste mě nedal mezi nějaký šetlandský poník. Nevypadal jak blbeček z Olovic. Pasáček Šetlandů. Takže domluveno. No domluveno to nemáme takže, vůbec. Takže budou ty zvířata, ty portréty, ten tohle. A na oplátku mě uděláte čumkarty? Jako na občanku? Ne na občanku, na podpisy. Jo, tohle. No. Jo, aha, jo. Stačí 20-30 tisíc a pokud možno rovnou s tím podpisem. OK, chápu. A no a ještě nějaký věci, to si domluvíme, no. Otázka, aby vás tam poznali za těma koněma, jak to ne, nahé běhat, ne? To je ta fotka, když nějaký divák od vás se fotku. Já vím. A to furt to platí s těma koněma, že tam budete podepisovat. Nevím, ty koně se mi neznají. A jiný zvíře? Já bych chtěl gepard je moje. Jo. A tak to bude ten typ fotky, co to budeme fotit jako bez koláže, jako rovnou. Vy a ten gepard, ale teda... Já bych udělal, že sedí dva gepardi. Proti sobě. Jako jeden jsem jako já a druhý, gepard. Takže dohromady dva gepardi. Jako čekají na svůj start. Inspirace dobrá. Inspirace dobrá. Dva gepardi. A můžete tam dát otázku, kdo je gepard, kdo je kraus. Ale takže, když to udělám, tak do toho jdete. No, ale chci vidět toho geparda. Okay. A návrh té fotky, abych tam nebyl za blbečka. Takže... Aby to nevypadalo, že jsem přišel prohlížet geparda k vám domů, ale... To budeme fotit venku, asi venku. Co? To budeme fotit venku, asi spíš. Venku, no asi... Se úplně neumím představit geparda doma. Teda. Ale takhle já nepojedu někam za Prahu. Tak do ty zoo. Ne, to si musíte udělat, to uděláte koláž. A mně se právě líbí ta představa, že tam budete jako fakt s tím gepardem. Ideální by bylo, kdybyste si půjčil geparda a přišel s ním k nám domů. Si nemůžete půjčit geparda? Na tu zahradu, kde budete, tak tam mám přijít no, můžeme gepardem. I doma, když by pršelo, tak budem doma, protože nebudu na zahradu. Jasný, a gepard taky ne, zmokne se stále. Že byste šel do zoologického, tam půjčit geparda. Když tak poslouchám, tak ty portréty možná budou výhodnější. Ne? Ale tohle to je jedna z věcí, co bych s váma rád udělal. Máte a tak máte svědky tím pádem. Já... No to mám, ale půjčte si geparda, tak přijeďte s ním. Medvědi, jeleni, cokoliv, tak gepard. Okay. Ne, no. No já geparda, říkám, že to není problém, že bude gepard. Proč gepard? Má nejrychlejší start. Jako vy. Já fakt přijdu, ale vy mě neznáte. Já to fakt udělám. No, to uděláme. No tak počkejte, bude to na můj nápad, já jo? Já mám tady dokonce kamarád. Takže jdeme na půl. No to je jasný. No. Nápad váš, já to zrealizuju. No tak A když to přežijete, tak jdeme na půl. Vlastně. To, ty gepardy. Kdybych to nepřežil, udělám všechno pro to, aby jsme na tom byli oba stejní. Martin Sranka!